Hezké pondělní dopoledne, je 7 minut po 9. hodině a se mnou ve studiu je Gabriela Kabátová z Mezinárodního vězeňského společenství. Tak vás tady vítám, dobrý den. Děkuju, dobrý den. Vy jste v roce 2010 založila v Česku naši odbočku téhle společnosti. Proč jste to udělala? Já jsem chodila na návštěvy do věznic za ženami do Světlé nad Sázavou už asi 4 roky předtím a seznámila jsem se poměrně dobře s tím prostředím a s tím, jak je možné pomáhat zejména těm odsouzeným ženám. A znala jsem ty vzory ze zahraničí, speciálně teda Prison Fellowship International a projekty Prison Fellowship International, a tak jsem se divila, proč vlastně některé z těch projektů tady u nás nepořádáme. Hlavně se jednalo o projekty o děti odsouzených a rodiny. V té době před těma 10-15 lety se tím opravdu nikdo nezabýval. Tak mě to tak leželo na srdci, no a říkala jsem si, tak to zkusím. Kdo nás teď poslouchá, tak si možná řekne, proč bych měl pomáhat odsouzeným ženám. Protože určitě jsou-li odsouzené podle našich zákonů, sedí za něco, za co si zasluhují nějaký trest. Začnu tím, co je možná nejméně ještě populární. S prominutím jsme křesťanská organizace. A Proč s prominutím? Ne, vždycky je to pozitivně braná věc, ale z principu by měl mít někdo soucit s lidma, kteří si to prostě vůbec nezaslouží. A bez pochyby ten, kdo nejvíc ublížil, třeba i vzal život, si to vlastně z našeho pohledu nezaslouží. Ale to neznamená, že to není člověk, že nemá nějakou svoji důstojnost, že nemá svoje potřeby a že se taky nemůže změnit. Každý nás se změnit může. A pokud se vězeň nezmění, pokud nepochopí tu svoji vlastní hodnotu, tak budeme pořád v nebezpečí. Čili ryze pragmaticky řečeno, má smysl s vězni pracovat, aby už neubližovali. Boj proti recidivě už 10 let svádí Mezinárodní vězeňské společenství v čele s Gabrielou Kabátovou, mým dnešním hostem. Pochopila jsem to dobře, že hlavním úkolem je vlastně jakási prevence. Určitě je to ochrana společnosti. Snažíme se, aby se lidé už do věznic nevraceli. Ale teď jakým způsobem to pojmout? Samozřejmě o to se snaží vězeňská služba, snaží se o to probační mediační služba, ministerstvo spravedlnosti, spousty neziskovek. A takovým nejčastějším přístupem k tomu, jak to udělat, je samozřejmě nějaké zacházení s těmi vězni uvnitř věznic. Jsou to psychologové, jsou to různé programy a k tomu se snažíme připojovat, to děláme také. Ale potom je tam rozměr, který se nám zdá, a my ho máme jako takovou vizi, jako nejdůležitější, jak změnit morální vlastně hodnoty člověka, ten jeho etický žebříček. Co udělat, aby on začal přemýšlet jinak? Pardon, že vstupuju do vaší řeči. Často něco takového mají na starosti vězenčtí kaplani, často se o to starají také psychologové. Jakým způsobem nebo jakým programem může přispět Mezinárodní vězeňské společenství? Jsou to taky vězenčtí kaplani, ti jsou také ve věznicích. A my jsme vlastně procházíme řadou projektů, za těch 11. rokem existujeme a zkoušíme všechno možné. Ale co se opravdu osvědčuje, je to, co možná by nebylo, je takové neuvěřitelně jednoduché, ukázat tomu člověku, který něco udělal, že má hodnotu a že je milovaný někým, že je milovaný i Bohem. Když tu hodnotu nemáte, když ji ztratíte, když je z vás grázl, když je z vás kriminálník, tak vyjdete ven a nemáte důvod se začít chovat jinak. Umíte třeba perfektně krást auta a uživí vás to skvěle. Nebo umíte jiný věci. Proč toho nechat a proč jít za pokladnu třeba nebo jít někam uklízet v parku a bez těch peněz zůstat. Čili něco se v tom člověku musí změnit a většinou je to opravdu ten vztah s někým. Někomu se narodí dítě a
kvůli tomu dítěti to udělá, někdo se ožení a chce už se chovat pěkně. A u někoho je to vztah s Bohem, který ho nechce zklamat, už prostě nechce dělat zlý věci. U někoho je to vztah s naším mentorem, který ho dlouhodobě provází, protože ono to není lusknutí prstu. U některých těch klientů je to na dlouhý, dlouhý roky, to provázení, a chce to hrozně moc trpělivosti. Může mi tedy mezinárodní vězeňské společenství, pakliže se octnu ve výkonu trestu, obstarat mentor? Někoho, kdo za mnou bude docházet do věznice? Kdo se mnou bude řešit problémy, ať už se týkají mojí rodiny, anebo vlastně toho, abych já nesáhla zase zpátky jenom k těm starým osvědčeným zbraním, které mám? Ano, můžeme. To přesně děláme v projektu Příprava na propuštění a následná péče na svobodě. Ten mentor se pozná s tou naší klientkou nebo klientem uvnitř věznice a hledáme to, co na něm, na té dámě nebo pánovi, který selhal nebo selhala, to, co je tam na něm ještě zachovaný a zdravý. A na čem se to dá postavit? Dalo stavět. A k tomu ho vedeme. A je zajímavý, že já musím říct, že jsem nikdy nepoznala žádnou třeba klientku, která by neměla nějaký krásný vlastnosti, daleko lepší než já. Ono to není tak jednoduchý dělit všechno na my a oni. Prostě my děláme chyby, ale děláme je tak, jakou jsme měli rodinu, jak jsme vyrostli. Ti lidi byli někde zranění, třeba hrozně moc. Mám klientku, kterou zavírali do klece se zvířatama a v rodině ji znásilňovali. Tak to je jiný startovací trošičku bod, ale ty naše chyby, ty naše vlastní závisti, pomlouvání, takové věci vlastně, na které vás nikdo neodsoudí, tak jsou stejně odporný jako to, když v afektu někdo vezme na druhýho nůž nebo začne na drogách dělat loupeže a hrozný věci. Čili není to my a oni. Jsme komunita a každý zločin vlastně znamená vybočení z té rovnováhy. A co mě vlastně chybí tady ve společnosti, je soucit a takový to neuznání, že i já jsem ten, kdo dělá hovadiny, dělá špatné věci. Pojďme se podívat na některé vaše projekty. Mě zaujal projekt setkávání pachatelů trestných činů s obětmi. Předpokládám, že se nescházejí lidé, kteří by si navzájem nějakým způsobem ublížili, nebo ano? Ne, jsou to skupiny většinou 6 vězňů a 6 obětí naprosto nesouvisejících trestných činů. My jsme zpočátku přemýšleli o tom, jestli by to neměly být podobné trestné činy a zjistili jsme, že na tom vůbec nezáleží. Ta oběť nese zranění kolikrát strašně, strašně dlouhodobě. Zažíváme, že jsou to ženy, které třeba prožily zneužití před nějakými 30-40 lety a najednou vstoupí do toho projektu a chtějí to dořešit po těch letech, ale můžou tam být i jiné trestné činy. Omlouvám se, ten projekt má nějakou psychologickou supervizi, když se to děje? Ano, samozřejmě. A setkávají se ze 6 nebo 7 někdy vězni, kteří za sebou mají nejrůznější trestnou činnost a většinou vážnou trestnou činnost, protože ty jsou v těch terapeutických projektech. To znamená, že je tam násilná trestná činnost, vraždy, znásilnění a tak dále. A když jsme ten projekt začínali někdy v roce 15, tak jsme opravdu nevěděli, co od toho čekat a bylo to tak takový riziko na všech stranách. A tam se děje během 8 týdnů, kdy se schází tahle ta 12 člená skupinka, tak se děje něco moc zajímavého. Jednak vyučujeme o tom, co je restaurativní neboli usmiřující nebo taková obnovující justice. Justice, která staví na tom, nebo spravedlnost, která staví na tom, že se ptá oběti, jak ti mohu nejlíp pomoct, aby se tvoje situace fyzická, psychická, zdravotní,
taky finanční, dostala co nejblíž tomu stavu, než se ti zločin stál. A to je moc zajímavý pohled, protože jinak retributivní odplatná justice, kterou teď zažíváme a na který stojí náš justiční systém, hledá ten trest. Hledá, kdo ten čin udělal a kolik si za to lidově odsedí. Ale tím se nic nenapravuje pro oběť. Ta oběť dál může žít ve strachu celý roky a ve finančním propadu a tak dále. Takže v tomto projektu, který mu říkáme Building Bridges, se setkávají lidé, kteří něco zlýho vyvedli a kterým se něco stalo. Každý z nich přichází s jedním příběhem, ačkoliv v životě máme všichni spousty příběhů, tak přichází s jedním a během vyučování v těch 8 týdnech, také se každý zaváže, že ten svůj příběh pravdivě řekne. Může zamlčet některé části, protože si můžou být tak bolestivý, že není schopen je říct, ale nemůže lhát. Že vstupuji do vaší řeči. Mám za sebou mnoho terapeutických sezení a vím, že začátky jsou někdy těžké. Jakým způsobem vlastně ti lidé se před sebou začínají otvírat, jak vypadá to úplně první sezení a děje se to ve vězení. Děje se to uvnitř věznice, i když poslední rok jsme prožívali i online a vedli jsme kurzy online. Já bych jenom k té terapii bych chtěla říct, že toto nejsou terapeutická setkání. Ani to není evangelizace, jakoliv ty naše setkání stojí na biblickém příběhu o Zachejovi. Ale to první setkání je opravdu zajímavý. Skupina vězňů je připravovaná zvlášť, skupina obětí je připravovaná zvlášť, individuální přípravy tam jsou. A potom, když prvně vkročíte s oběťmi do věznice, tak oni vědí, jak budou vypadat prohlídky, jsou na to připravené a podobně. A přijdou do místnosti, kde už je čekají ti vězni. A tam je největší strach na straně těch vězňů, těch odsouzených. Ty oběti tam najednou přichází s velikou silou, protože už samotné rozhodnutí, já to vezmu do svých rukou a já to půjdu nějakému pachateli říct, jak to hrozně bolí, co to všechno znamená, když se mi něco stalo. Tak ti vězni, i když jim je ubezpečujeme, že to nebude konfrontační, tak přeci jenom mají obrovský stud a strach z toho prvního setkání. Ale potom tam dojde k nějakému podání ruky, rozesadí se ty lidi volně, tak jak chtějí mezi sebe, začnou si chvilku povídat a ten strach nesmírně opadne. Ale všichni vědí, že před nimi je to vyprávění těch příběhů, takže to napětí ve vzduchu samozřejmě je, ale ne už lidsky. Bavili jsme se o tom projektu, který vytvořili odborníci, kde se vlastně setkávají pachatelé a oběti. Máte nějaké výsledky ve formě něčeho, že skutečně víte, že ten člověk vyšel z té vazební věznice a to, co absolvoval v rámci tohoto projektu Building Bridges, že mu změnilo život? Já musím říct, že tyhle ti pachatelé jsou většinou ještě potom nějakou dobu ve vězení, protože jsou to pachatelé docela vážných trestných činů. My tu zpětnou vazbu máme z věznice Vinařice, kde je úžasný terapeut Pepa Hrubý a ona nám říká, že těch výcviků a podobných věcí tam probíhá poměrně hodně na tom oddělení, jmenuje se Kemp, které vede a přirovnává absolvování tohoto toho projektu, který tam děláme u nich pravidelně, k tomu, když vyšlete děti na tábor a oni se vrátí dospělejší. Mm-hmm. Plus samozřejmě pozoruje klučíky vězně, kteří už vyšli ven a říká nám, že se drží. My sami s nima nemáme sílu být v kontaktu, protože to nejsou přesně lidi, kteří by potřebovali náš mentoring a podobně, ale jsme závislí na té informaci vězeňské služby a ta zní velmi dobře. My spíš teda pozorujeme ty oběti potom, jak se drží oni a co to s nima dělá, protože to je pro nás jednodušší. A co to s nima dělá?
Máme výpovědi i třeba po roce, po dvou, co ten projekt absolvovali. Snažíme se je medializovat. A u těch obětí je jedna zajímavá věc, že oni ztratí pocit viny. Ono by to mělo být logicky tak, že pachateli ve vězení cítí pocit viny, užírá se jim, není to pravda. Oběť cítí pocit viny. Když to oběť cítí takzvanou falešnou vinu a tenhle ten projekt dá do pořádku rovinu toho, kdo je za co odpovědný. To je strašně důležitá věc. Kdyby se tam nic jiného neodehrálo, tak je to fantastický. Protože ti pachatelé najednou nevidí paragraf, ale vidí skutečného člověka, živýho s jeho pocitama, s vyprávěním, který je neoddiskutovatelný. Tomu nemůže žádný terapeut předat. Ta oběť prostě popíše do detailů, co se odehrávalo. A zase u té oběti ona vidí najednou zranitelného člověka, nedémonizuje si toho pachatele, vidí, že je to úplně obyčejný člověk, který prostě selhal. Ale těm vězňům se podaří přijmout zodpovědnost, což je hrozně bolestný si to uvědomit, připustit si to. A ty oběti teda vycházejí s tím, že hurá, nebyla to moje vina, protože když někdo druhému ublíží, tak já za to nemůžu, že on se takhle špatně rozhodl a já jsem k tomu nepřidala tím, že v parku jsem šla a měla jsem krátkou sukni, kdybych byla nahá, tak on na mě neměl právo sahnout. Když mě někdo vykrade byt, tak to není proto, že jsem měla málo zámku, měla jsem ten byt mít možnost mít otevřený do kořán, ale nikdo nemá právo soupit na moje území. Takže jsou to vlastně taky hrozně jednoduché věci, ale srovnat si je v hlavě, uvěřit jim, vás úplně osvobodí a posune někam jinam. Budu citovat z nějakého výstupu, buď je to nějaká vaše zpráva, nebo prostě jsem to našla. Všichni pojedou na prázdniny, někdo k moři, někdo na tábor, někdo k babičce a my budeme z brachu trčet doma v paneláku. Táta je v base a máma pořád pracuje, aby jsme měli na jídlo a na nájem. To je vlastně citace jednoho z dětí uvězněných. Ty děti za to fakt nemohou. Jakým způsobem vy se snažíte prospět tady téhle části? My ty děti chceme hlavně zviditelnit, aby se dětma zabývalo víc odborníků, víc neziskovek a myslím, že se to daří, protože je to takový celosvětový trend. V tom popisu, co jste četla, tak tam zaznělo jídlo a nájem. Děcka, který s náma jsou v kontaktu, tak často, a to jsou 8letý, 10letý děti, 12letý, tak často myslí na to, jak zaplatíme nájem, což obyčejnému dítěti asi nikdy nepřijde, ani třeba neví, co je nájem. A setkáváme se s tím, že ty děti mluví o tom, že mají hlad. My ty kempy neděláme jenom proto, abychom ty děti týden nebo trošku díl pobavili, ale na jedno nebo na dvě děti je vždy jeden nějaký odborník, který s nima mluví, který probírá tu situaci. Během toho kempu děti můžou říct hurá, tady konečně o tom můžeme mluvit, my to nemusíme schovávat, protože jinde ve škole rodiče radí radši o tom nemluv a můžou tam sdílet ty svoje problémy. A zároveň už na kempu teď začaly probíhat fokusní skupiny, které patří k tříletému výzkumu s Masarykovou univerzitou, kdy se prvně snažíme sehnat tvrdý data o těch dětech, abychom jenom neříkali, oni jsou takový, budeme to mít zmapovaný, co přesně těm dětem chybí, což je hrozně fajn věc. Ale ta problematika těch dětí je samozřejmě široká a mně třeba leží na srdci hodně návštěvy uvnitř věznic. A jsem ráda, že vězeňská služba chce dělat baby-friendly místnosti pro děti, ale přeci jenom každá rodina zvažuje, jestli to dítě na tu návštěvu vůbec vzít nebo ne, protože to dítě prochází jednak prohlídkou, jednak vidí, jakým způsobem se s tím rodičem zachází. Není to vždycky s úctou. Vidí toho tátu někdy v nějakém tom munduru podivným. Vidí, že to prostě nefunguje, že se ho nemůže dotknout a podobně. My jsme proto vytvořili projekt, který se jmenuje Den s dítětem a je to taková
pilotáž, která už běží pár let, ale v malém, kdy se sejde na vězeňském dvorečku nebo líp nějaký zahradě 12 tatínků odsouzených a my pozveme jejich rodiny a máme spousty dobrovolníků k tomu. A ty rodiny tráví den pospolu, abychom to trochu zpestřili, tak každý tatínek dostane nějaký barevný tričko a jeho děti mají tu samou barvu. A těch barev máme víc, aby si uvědomili i tou barevností, že k sobě patří. A děláme pro ně různý soutěže, hry, výtvarné vyjádření. Je to taková ochutnávka té budoucnosti toho otcovství, té rodiny, to, co je čeká. A mohou být dohromady asi 8 hodin, což je neuvěřitelná věc, mohou se mazlit, mohou si prostě dopřát to, co roky neměli. Nebo a dokážou to? Dokážou to velmi dobře, dokážou to dobře, je tam spousta u toho emocí, spousta slz, někdy jsou to tatínkové, kteří vidí dítě prvně, protože se narodilo a ještě nepřijelo na návštěvu. A ten projekt má velký smysl pro ty rodiny a většinou se říká, že do 3 let se rodina rozpadá, že nevydrží prostě ten tlak toho trestu. A tohle to je taková šance, jak opravdu pomoct rodině zůstat dohromady a věřit si, že se budou mít rádi, že se mají rádi a že to vydržej. Dobrý den, píše Marcela, jsem věřící psychoterapeutka a už dlouhou dobu mám v srdci, že bych chtěla pomáhat vězenkyním nalézat svoji hodnotu prostřednictvím zážitkových programů. Je to možné a co pro to mohu udělat? Uvidíme, jaké jsou to zážitkové programy, ale určitě moc děkuju a zatelefonujte nám. To znamená normálně číslo Mezinárodního vězeňského společenství. Ano. Spojit se, vyzkoušet. Budeme rádi. Roman píše, chtěl bych se zeptat, jak pracujete u propouštěných vězňů s u nás zavedeným v uvozovkách dvojím trestem. Je v pořádku, že jsem něco udělal, provedla společnost mě podle svých pravidel potrestala. Proč jsem ale dále trestán tím, že nemohu získat práci? Nebavím se o zákazu činnosti, ale jinak nikdo moc nechce slyšet, že když jsem hledal práci, tak minimálně 7 pokusů z 10 skončilo na mém záznamu. Já to slyším hodně často a dokonce slyším, že ten druhý trest, ten výstup, že je těžší než ten první, než vlastně pobyt ve vězení. A není to vůbec jednoduchá situace a postpenitenciární péče není dobře ošetřená. Omlouvám se. Tady povězeňská péče. Ano. Jo. Není dobře ošetřená, protože je tam vlastně minimum peněz, za které se nedá žít. Proto my se tím taky snažíme zabývat a pomáháme spoustě rodin. A někdy stačí koupit někomu pracovní oděv, boty, udělat hrozně málo, přidat trochu na nájem a ten člověk může pokračovat. Asi pomůže bourat předsudky společnosti, nic jiného. Jana Studená píše, dobrý den, omilostníte alespoň v duchu ženy, které zabily násilníka v domácnosti, tyrana? Jak jsem říkala, já v duchu omilostním každého, protože... Vážně? Opravdu, protože... Jste nikdy nebyla konfrontovaná s opravdovým zlem? Ale zlo a člověk je rozdíl. Ten člověk nikdy nechce být nositelem zla. A odpuštění u Boha je absolutní pro každého a Bible je plná vrahů, kterým to Bůh odpustil. Pojďme dál. Jana píše, dobrý den, měla bych dotaz, jak je to teď s nástupem do výkonu trestu, jak dlouhé je přijímací řízení, respektive pobyt na izolaci, ať už aktuálně kvůli covid karanténě nebo i kvůli adaptaci na prostředí. Protože se podmínky covidové neustále mění, tak doporučuji obrátit se na informace vězeňské služby. Tady bych asi si netroufala říkat detaily. Gabrielo, my tady mluvíme o odsouzených, o lidech ve výkonu trestu, ale neřekli jsme to důležité, nebo já. Kolika lidí se to v České republice týká? Zhruba 20 tisíc lidí je v současnosti ve výkonu trestu. A když jsme mluvili o těch dětech, tak možná je ještě zajímavý říct, že kolem 30 až 40 tisíc dětí se to týká každý rok. To jsou ohromné čísla, čili nejde jenom o vězni, ale o jejich rodiny a hlavně o ty děti. Odměna za vaši práci vypadá jak?
ne. No, teď mě odměna trošičku chybí, protože jsou zavřený věznice. Já se musím přiznat, že mě nesmírně nabíjí, když do věznice můžu jít a někomu pomoct. Pokud tam jdu jenom na prohlídku, což se někdy stane, třeba tady nebo i v zahraničí, tak vězení je strašný místo a nemůžu z toho potom spát. Když tam ale jdu s nějakou misí, s možností aspoň jednoho člověka tam obejmout a dát nějakou naději, tak to je moje odměna. Gabriela Kabátová z Mezinárodního vězeňského společenství byla dneska hostem Radiožurnálu. Tak děkuju za vaši práci a ať se vám daří. Mockrát vám děkuju za pozvání. Lucie Výborná přeje hezké pondělí, ať se dneska daří i vám.